Jaké máte vzdělání a čerpáte z něj ve svém podnikání? Vzdělání. Mám hotelovou školu, ale neřekla bych, že až tak úplně čerpám z hotelové školy, co se týče tohoto provozu. A pak jsem si ještě dodělala vlastně školu, která je zaměřená na výživu a makrobiotiku. Aha. A co máte za sebou vůbec? Co jste dělala před touhletou restaurací? No, pracovala jsem úplně na druhé straně barikády. Dělala jsem vlastně v reklamě, v marketingu, kde jsem vymýšlela strategie, jak prodávat věci, které lidi nepotřebují. A díky tomu z toho čerpám, vlastně, že jsem se učila tu filozofii a psychologii zákazníka a ten systém toho prodeje. Takže možná tam určitě čerpám. Akorát to využívám v pozitivním směru. Jasně. A co považujete za svůj největší životní úspěch? Profesní teda. Profesní. A já to tak jako nevidím. Tím, že jsem narodila dítě, tak se mi posunuly hranice a asi jsem všechny ty věci v porodnici zapomněla. A momentálně svůj, možná teda i profesní úspěch, když bychom tak vzali, je, že jsem se ještě nezbláznila z toho, v čem pracuju, a protože se snažím stát za svým názorem a dělat si to, co mě baví a to, co cítím. Takže to považuji za úspěch, že stále v tom stojím a vytrvávám. A osobní úspěch bude asi ten syn teda. Osobní úspěch, osobní věci jsou pro workoholika trošku jako nový věci, takže se to učím. Asi určitě si. A rodina, kterou mám. A povězte nám něco o ceně osobností Ústeckého kraje za rok 2012. Za co to vůbec je? Je to za manažera roku a vlastně za přínos a reprezentaci města nejen v České republice, i v zahraničí, jak bylo napsáno. V každém případě pro mě to bylo překvapení. Takže jsem za to cenu určitě ráda a nominoval mě do ní magistrát Teplice. Co vás vedlo k tomu si založit restauraci Zahrada? Zdravotní problémy a zjištění, že s nějakým, ať už zdravotním problémem nebo jiným životním stylem, se nemám kde najíst na úrovni. A vegetariánský daní mě zrovna dvakrát nenadchává. Tak jste se rozhodla si založit. Musela jsem s tím něco udělat, protože fakt to bylo o ničem, někam se přijít najíst, prolistovat jídelní lístek a najít tam, jak já říkám, mrtvou rýži, mraženou zeleninu a vodu. To fakt jako nic moc. Co vlastně tady všechno nabízíte? Jsem si všiml kurzu vaření. Kromě jídla samozřejmě nabízíme i kurzy vaření, protože restaurace není až tak klasická restaurace, nejsme tak úplně konzumně založení, spíš fungujeme jako místo, kde se lidi setkávají s novinkami, ať už na talíři, tak i informacemi o způsobu pěstování permakulturní zeleniny a ať je třeba i ekologická kosmetika a podobně. Takže se tady snažíme lidem ukazovat celý směr toho, začíná si Zahrada stojí. Není to jenom o tom jídle, ale je to právě to vzdělávání. Takže je to nějaká jakoby filozofie, kterou jste tady si stvárnila a do toho se dá i najít dobře člověk. U toho jídla právě si ještě přečte nějaké zahradní noviny, které tady dáváme, že jsou vlastně různé informace o tom třeba, že momentálně nakládáme zeleninu, protože je takovýhle období a ta zelenina je taková a maková a je dobrá k tomu a k tomu. Takže vždycky k tomu jídlu ještě nějaký bonus navíc, aby člověk tady si odnesl i nějakou informaci. Co hodně navazuje na další otázku, co je to makrobiotická strava? Makrobiotická strava, já jsem vždycky ze strany říkala, že to slovo makrobiotika je sprosté slovo, protože to dost dlouho děsilo lidi. Teď už se to začíná dostávat i mezi přijatelnější způsob stravování pro někoho. Je to o tom, že jíme sezónní věci a snažíme se jíst nebo si shánět potraviny nebo suroviny, které jsou tady u nás v okolí. To znamená, že nechci dovážet třeba z Číny něco, co si můžeme pěstovat tady. A řídím se taky tím, jaká ta potravina má energii. To znamená, že něco, co roste v létě proto, aby ochlazovalo organismus třeba. A když něco zimně neroste, tak toho taky nebudu chtít, protože jsme u stejného problému s ochlazováním třeba. A jsou tu nějaké jídla, které se u vás nejvíce prodávají? Takové hvězdy vaší restaurace? Když bych to rozškatulkovala právě do té nabídky, kterou máme, a to je vegetariáni, makrobiotika a maso, tak když začneme o vegetariánu, je to vždycky sýr. Sýr a špenát, to jsou prostě kouzelné slova. Takže když děláme sýry, snažíme se vybírat ty nejkvalitnější, bez lepku a obalujeme třeba právě v konflejkách bez lepku a podobně. V makrobiotice dýně Hokkaido, smažená, pečená, vařená, dušená, na sladko, na slano, všechny směry. A různý zábytky fritovaný, třeba zeleninový, je taky lahutka. No a v mase jsou to lazaně, děláme si domácí těstoviny, takže lazaně s masem určitě. A co třeba čokoládový dezert? Já jsem tady právě jeden nedávno měl. Zapadá to jako pořád do té filozofie, jako i dezerty? Zapadá samozřejmě, protože i mlsat se musí dobře. Jo. A tady to je o tom, že něco je zdravý a něco je dobrý. Pro někoho je zdravý buček, protože dělá na šachtě, a pro někoho je zdravý prostě zrní, protože dělá třeba. Jasně. Takže tam ty dezerty jsou taky s přihlédnutím právě na tohoto stravování.
Je to nějak jako v té filozofii, kterou tady razíte? Třeba ten dezert, který jste měl, ten čokoládový, tak děláme si vlastní čokoládu z biokaká, z kokosového tuku, a jsou to mandle. Různý takové dodatky. Taky byl dobrý. Často hovoříte o energiích. Je to nějak jakoby spojený s tou makrobiotikou, nebo je to spíš jakoby ta vaše filozofie jako taková? Makrobiotika jako taková je celá životní filozofie. Není to výhradně o jídle. Je to vlastně o tom, že když člověk nebude dobře fungovat jak po stránce fyzický, tak ani ne psychický. Takže ty energie jsou daný yin a yang. Lidi to určitě znají. Je to stejné jako ráno a večer, zima a léto. To jsou věci, které jsou neměnné a ty se tady pořád střídají. A já je zařazuju právě i do toho jídla, protože, jak jsem říkala, jídlo má určitou energii. Když se třeba podíváte na to, když se vaří, tak když dovaříte jídlo, tak z něho jde pára. Energie stoupá nahoru, dostáváte takovou tu nabíjecí energii. A když to jídlo už je dlouho uvařený, tak už zase na něj působí jiný tlak a už je to těžký a tím způsobem vás potom třeba zatěžuje. Jasně. A jak starý to učení o makrobiotice vůbec je? Je to hrozně starý. No? Je to hrozně starý a pochází to vlastně z Číny a jsou to takové ty první poznatky. Není to jenom z Číny. Makrobiotika bych řekla, že nepatří výhradně k Číně, ale ten směr se začal rozšiřovat díky tomu, že z Číny to přišlo do Japonska a v Japonsku se to vlastně začalo šířit i formou učení, takže proto je to známý jakoby tímhle stylem. Ale makrobiotika je i česká, protože jsou to poznatky našich předků a způsob stravování a žití, který tady byly původně. To znamená, že třeba známe hrách a kroupy, to je hloupý, klasický český pořekadla. A už tam je založená vlastně ta filozofie toho zdravého stravování a životního stylu. Jak cí hosté k vám do restaurace chodí? Spousta lidí si myslí, že to nevaříte maso. Co na to říkáte? Tak teď už po těch 8 letech už nám chodí vyloženě lidi, kteří vědí, proč sem jdou a na co sem jdou. Jasně. Ale stane se, že sem samozřejmě zabloudí někdo, kdo projde průchodem, kde není ani pořádně vidět, kam jde. No, a třeba já. se až nahoru. A pak, když neuteče, protože vidí stoleček s vystavenými zvláštními věci na stole, tak si sedne a nechá se třeba od nás vysvětlit, co tady děláme a proč to tady vaříme a jde zkoušet. No a když uteče, tak právě protože tam nevidí třeba kus bůčku a je tam teda jenom kuřecí maso. My to maso vaříme, ale samozřejmě v omezeném množství a jenom určitý druhy, který se společnost považuje za zdravý. Jasně. Takže kuře. Lazaně jsou teda nezdraví samozřejmě, ale jsou dobrý. To je to, co jsem říkala, že pro někoho je to ano. A je taky dobrý si občas odlehčit třeba. No a ryba, když jsme se zastavili u ryb, tak třeba spoustu zákazníků brečí, že nevaříme víc ryb. Ale v okamžiku, kdy ryby děláme, tak polovinu toho vyhodíme. Takže ryba v Čechách stále neoblíbené jídlo. Přitom tady je daleko sádka, jo? Někde za. Ale na obědy, když to děláme, tak prostě no. Ryba bude až na 3. místě. První budou lazaně, druhý bude smažený sýr a třetí bude Jaký jsou nejčastější důvody přechodu na tu makrobiotickou stravu? Asi nejspíš to budou teda ty zdravotní důvody. Většinou je to zdravotní důvod, právě, že je to dost rozšířený momentálně, kdy mají lidi problémy s lepkem a různými nesnášenými dostávají na jiné potraviny, takže zdravotní důvody. No a potom je etický, protože makrobiotika, právě jak jsem říkala, se zabývá tím, aby jsme zbytečně neznečišťovali planetu převážením surovin a nějakým lokálním pěstováním, tak ty lidičky si najdou vlastně směr i tímhletím. Nebo to někde zkusej u známých, zjistí, že na to můžou i fungovat a odlehčí se jim. Potřebují třeba fungovat v zaměstnání. Hodně celebrity vlastně přecházejí na tuto stravu, protože potřebují být fresh a fungovat. Jasně, takže ono to vlastně není o nejezení masa nebo něčeho takového. Makrobiotice je i maso, ale už je to fakticky třeba pro děti nebo fyzicky pro někoho, kdo fyzicky pracuje a potřebuje maso, ale to už fakt není maso z obchodáku, kde si koupíte v krabičce kus mrtvýho něčeho, ale spíš si máte nějaký své pěstitele, nebo máte doma. Tam už to Jsem si všiml, že tu nabízíte stáčenou vodu zdarma. Jakou na to máte, na celou tuhletu filozofii balených vod dovážených často z dalekých krajů názor? No voda, to by bylo na dlouhý téma. Voda jako taková balená, já to moc nepoužívám, ale třeba v některých oblastech je to dobrý, protože nemají kvalitní vodu v vozovkách, kvalitní vodu z vodovodu. Ona ani naše voda z vodovodu není žádný zázrak, protože má trošičku jiný hodnoty, než by měla mít. Já se tím vlastně zabývám, takže si to vodu stále sleduju a měřím, proto třeba tady používáme koralový prášek, aby jsme vodu dotáhli do nějakých hodnot, aby měla oxidačně redukční potenciál v mínusu. Takže radši nějakým způsobem upravenou filtrovanou vodu.